Miloslav Švanderlík Skažený svět Stařenka Slováčková nespokojeně ba přímo pohoršeně mumlala. Také k tomu měla důvod. Denně viděla v televizi nebo četla v novinách, jaká příkoří se dějí starým lidem. Kde kdo je chce oloupit a často je přitom i zavraždí. Zlotřilci se pod nějakou záminkou vetřou do příbytku úbových důchodců a tragédie na sebe nenechá dlouho čekat. Je to skažený svět, brumlala babička, a člověk neví dne ani hodiny. Na stará kolena žije v ustavičném nebezpečí. Přijde cizí chlápek, usmívá se a chce si půjčit tušku. Důvěřivá stařenka mu chce vyhovět. A stojí jí to celoživotní úspory nebo i život. Šetřila si na funus a teď ji rozsypou někde na louce. A nejhorší je, že se ty případy stále množí. Noviny už pomalu nepíší o ničem jiném. Babičky jsou ve stálem nebezpečí. A policie je bezmocná. Jsou to neschopná individua, nebo o nás nemají zájem. Klidně nás nechají vyvraždit alespoň nám nebudou muset posílat penzi. Ti vrahové, jako by jim hráli přímo do karet. Stařenka Slováčková byla rozezlena na nejvyšší možnou míru. Aby také ne. Což pak jí se to netýkalo, nešlo i o její život, nestahují se černá mračna i na její šedivou hlavou, Prozatím se nic mimořádného nedělo, bylo již odpoledne a žádný zločinec nebyl na obzoru. Zdálo se, že si toho dne nikdo stařenku Slováčkovou nevytipoval. Babička seděla na lavičce před úhlednou čerstvě nabílenou chaloupkou, přesto se neopájela vůní kaliny ani se neradovala ze slunečních paprsků. Krásný den ji neuspokojoval, neboť nevěděla dne ani hodiny. Stát se přece mohlo cokoliv. A pak to opravdu přišlo. Vlastně přijelo. Před chaloupkou prudce zabrzdilo kolo a z něj se skočil zrzavý puberťák. Ahoj, babi, vřískl bujaře. Jak se máš? Jak ti rupou králící? To si ty, Jaroušku, zvedla se z lavičky stařenka. Jak to, že jsi s nám nevzpomněl? Kdybych to věděla, tak bych něco dobrého upekla. Třeba buchty s tvarohem. Ty, co máš tak rád. Ale to vůbec nevadí, culil se vnuk. Jedu za kamarádem a už to mám plné kecky. Měl bych víc trénovat, jsem úplně z formy. Jestli ti to nevadí, tak u tebe přespím a brzy ráno zase pojedu. Jak by mi to mohlo vladit, chlapečku, Téměř zajásala stařenka. Vždyť se tu ukážeš jednou za čas, jako bys ani neměl babičku. Za chvíli z tebe bude ženich a já si tě vůbec neužiju. Jako bych neměla ani vnoučka. To víš, mám spoustu učení, tvrdil vnuk a. taky už chodím s holkou. Opravdu? podivila se babička. Doufám, že je to dívka z dobré rodiny a ne nějaká flundra, aby se nespálil, chlapečku můj zlatý. Dneska jeden naletí ani neví jak. Veronika je skvělé děvče, přesvědčoval jí v potomek, a chce studovat veterinu. Taky hraje házenou a píská na zobcovou flétnu. To je znamenité, děla nadšeně stařenka. Hlavně, aby vám to vyšlo. Dvakrát měř a jednou řeš. Vnuk nic nenamítal, jen se zeptal, jestli si může dát kolo do prostíně. Stálo totiž spoustu peněz a není radno nechávat ho lidem na očích. Svatá pravda, pochválila ho babička. Opatrnost je matkou moudrosti. Člověku by dneska ukradli nos mezi očima. V tomhle zkaženém světě si nemůžeme být jistí ničím. Co si nepohlídáš, o to zaručeně přijdeš. Jen pojď chlapečku dál, u mne budeš v naprostém bezpečí. Jsem přece tvoje babička. Jaroslav přijal tato vlídná slova s povděkem. Odvedl kolo do předcíně, opřel je o stěnu a spokojeně se protáhl. To bylo to poslední, co ve svém životě učinil. Sotva se otočil ke stařence zády, odstartoval opravdovou tragédii. Babičce zmizel z rtu přívětivý úsměv a v jejich rukou se objevilo velké kladivo. Tím se rozmáchla a prudce udeřila návštěvu do týla. Kost zapraskala a ryšavý puberťák se skácel k zemi už se ani nepohnul. Bylo jasné, že rána se mimořádně vydařila. Tak to vidíš, ty mladý násilníku, sklonila se nad bezvládným tělem stařenka. Přijel si zamordovat vlastní babičku a takhle to dopadlo. Měl si to dobře naplánované, však jsem si to přečetla v novinách. Uškrtil bys mě, zastlal mé tělo do postele a pak bys ukradl peníze, které jsem si nastřádala na pohřeb. Dopadla bych stejně jako sedláci u chlumce. Stala bych se jednou z obětí a ty bys ujel bůh ví kam. Pěkně tě rodiče vychovali, jen co je pravda. To je ta dnešní mládež, roste jako dříví v lese a sobecky myslí jenom na sebe. Když se to hodí, připraví klidně o život vlastní babičku. To jsou poměry, jen co je pravda. Kdybych nebyla připravená, už bys mě ty darebáku patrně zastýlal do postele. Počítal by s tím, že by na mou mrtvolu hned tak někdo nepřišel a možná, že by ti to vyšlo. Čekal by mě stejný osud jako ubohé stařenky, o kterých se píše v novinách. Ještě štěstí, že jsem dobře informovaná a dovedu si se zločinci poradit. Babička se spokojeně usmála a pak otevřela dveře, které vedly do zahrádky za chalupu. Kam tě jaroušku zahrabeme? Zamlulal. Ke kedlubnám? Ne. Tam leží ten cesták, co měl taky spadeno na mé peníze. Prý mu praskli vzadu kalhoty a tak na mě chtěl vyloudit jehlu z nití, aby si je mohl zašít. Hned se mu viděla až do žaludku a na nic jsem nečekala. Praštilo jsem ho, sotva věšel do chodby. Tím pádem, Jaroušku, je to místo u kodlubem obsazené. A k Angreštům? Tě taky nedám. Tam jsem zahrabala toho chlápka, který nabízel broušení nožů. Vypadal vyloženě nedůvěryhodně a určitě mě chtěl podříznout. Dneska se to zločinci přímo hemží a starý člověk nemá nikde zastání. Babička dojata sama sebou zavzlikala. Už to mám, Jaroušku, pravila potom. Zahrabu tě u slunečnic, tam ti bude moc dobře. A taky jinde už není místo, musela bych tě hodit do žumpy, ale to místo si nechám pro dalšího zločince, který mě přijde zamordovat.